Řekl bych, že celkově velké číslo, protože nevím, kam se všichni pohnou, ne všichni asi najdou práci. Amnestie si myslím, že je logická, když prezident končí. Doufám, že osvobodí pana Smetanu, protože ten by si to zasloužil a mrzí mě, že odejdou do civilu nebo budou zbaveni trestu ti různí korupčníci a političtí lichváři. Martin Janečka, ten by tam měl zůstat, to si myslím, že nám tady hodně poškodil ve Zlíně. Veškerý náš obrázek před celým světem. Já ho sice trochu znám, ale stydím se. A tak nějak, když bych to měla zhodnotit sama, tak si myslím, že v určitém pohledu je to určitě pozitivní věc a že to přinese zřejmě více užitku než škody. Asi pan prezident udělal to, co chtěl udělat. Amnestie. To je taková sporná otázka, protože posledně to nedopadlo dobře, že? Ale Klaus zatím amnestii neuděloval, takže chápu, že se chtěl třeba blízknout, ale neumím si představit, jestli to v praxi nedopadne zase nějak hůř, než by mělo. Mně se zdá ta amnestie jako moc široká, měl by to zúžit na míň. No, viem o tom, že má byť nejaká amnestia vyhlásená, ale pre koho alebo kto sú záujemcovia, to nejak nesledujem moc. A vy? No tak amnestie vyhlašuje prezident, ne? No a teďka vím, že to je otázka hodně ohledně těch voleb, že vlastně staví se to taky jako jedna z těch kritérií, podle kterých se lidi vybírají, jestli si prezident má udělat amnestie nebo ne. Vůbec nevím. Nebo koukám na televizi a na internet taky moc ne, takže vůbec o tom nevím. O co se jedná?